Dobrý Já se den. omlouvám za zdržení, jak vám pomůžu? Nic se neděje, já jenom prosím vás chráním baterku do tohle tlačítkového telefonu. Do 33 desítky, jo? No. A to je váš telefon? Je to můj, no, já jsem ještě na něj zvyklý jako super držák. Baterka vydrží 5 dní, nechci žádný tlačítkový telefony. No, já jsem vám ještě nic nenabídla. Tak vydržte chvilku, já se Ale podívám do tady- systému, jestli tady jsem ten schopná ji nejlepší objednat, ale obávám se. Tu baterku bych potřeboval, fakt jako ji schráním po celém městě a nikdo nikde nemá. Já se zkusím mrknout. No, tak omlouvám se, ale tu baterii neseženete ani u nás už. Není vůbec na hlavním skladě. Nicméně, já bych pro vás měla lepší nabídku. Pokud trváte na nějakém tlačítkovém telefonu, tak vedeme i tlačítkový telefon. Ano. A jsem schopná vám nabídnout úplně nový. Budete na něj mít 24 měsíců záruku a úplně nový telefon, než schánět novou baterii. Za tu baterii dáte i třeba klidně víc než za nový telefon. No, To ale se úplně nevyplatí. kolik by vyšel ten telefon, jaká to je značka? Tak záleží, jaký byste si vybrali. Já bych pro vás měla třeba tento typ, to je Nokia, anebo tento typ, to je Samsung. No. A vyšel by vás na tenhle za 1000 korun a tenhle za 495. Když 490 kdyby byla ta Nokia, tak bych si to asi vzal. Bohužel máme jen tyto dva typy, no. Ono je totiž teď ještě pár dní do důchodu, takže já teď úplně taky nemůžu rozhazovat. Tak když tak příští měsíc možná bych si zastavil pro tu Nokia. A ta už má i fotoaparát, tady ta Nokia. Má i fotoaparát, přesně tak. Jo, protože teď vám tam třeba odešla ta baterka, příště vám v tom telefonu, protože už je poměrně starší, může odejít něco jiného, tak abyste tam zbytečně neinvestoval do toho telefonu. Tak víte co, já jsem zvyklý na ty Nokia, mi se fakt jako líbí, já jsem s nimi spokojený. No a nevyzkoušíme třeba už nějaký dotykový telefon? Ne, od toho Ne. ruce pryč, nechci. Zkoušel jste už, jo? Jo, teď si to pořídila manželka a měsíc nedělá nic jiného, než si to jenom učila. A ještě do teďka to neumí. Tak to už umíte určitě s ní, ne? No právě, že vůbec. Já jsem teď furt v hospodě právě kvůli tomu. Ne. Já už si možná zastavit pro ten tlačítko, bude to mít asi příští měsíc. Jo, oni jako trošku se mění ty nabídky každý měsíc, ale vždycky nějaký ty tlačítkový telefony jsou, tak určitě společně vybereme i další měsíc. No. Pokud to nechcete řešit dneska. Jsem rád, že se ještě ty Nokia prodávají, tak já bych když tak teda příští měsíc se zastavil. Dobře, Jo? dobře, tak já se jenom ještě mrknu tady do systému. Vy u nás máte číslo. Jo, mám u vás, dobím si kredit. Dobíte kredit. A povíte mi to číslo, já se na to Určitě. podívám. Je to 720, Ano, 759, ano. 538. 538. Jo, já vidím, že tady máte ještě ten starší tarif, ten tarif na hlas. Tam máte docela drahou každou minutu, ne? Nějakých 5,90 nebo kolik to stojí? No, vidíte, máte něco levnějšího? No, dokážu vám tam ten tarif změnit s tím, že byste tam měli za 20 korun denně a volal byste úplně neomezeně. Ten tarif se Každý jmenuje den budu platit předpladenka. 20 korun, jo. Každý den 20 korun, ale voláte pak, jak chcete, kam Já zase chcete. jako tolik nevolám, bych jako 20 korun každý den. Já mám třeba hovory, já nevím, třeba 2 dny nevolám. 2 dny nevoláte a pak máte zase dny, kdy voláte třeba 10krát. A je to pro vás docela drahý, tak abyste nemusel vůbec řešit, jestli volat, nevolat, komu. A to je na všechny operátory. Je to na všechny operátory, ano. 20 korun na den. 20 korun na den. Je to rozhodně výhodnější, než to tam máte teď, takže... Myslíte? No tak si to pojďme spočítat. Já tady vidím, že jste jeden den tady provolal i 60 korun, pak sice 2 dny nevoláte, ale pak zase já volám 40. 10 minut a stejně 60 korun. Takže to vychází jako laciněji. A když bych s ním nabyl spokojený, můžu se vrátit zpátky na to, co mám. Jde to změnit. Po Tak jo, případě tak zpátky, já to vyzkouším, ale jak to tam nastavte. troufám si říct, že budete spokojený. Vidím, že tady máte nějakých 130 korun, tak vám tam rovnou i navýším kredit. Ať nemusíte potom běhat a dobíjet. No to úplně jako ne, já mám u sebe jako 500 a tu jsem jako neplánoval investovat do kreditu. Tak dobijeme za 400 a 100 vám ještě zbyde. Aspoň nebudete muset dobíjet další měsíc. Teď budete mít, má nějakých 130, tak máte na týden přednabito zhruba, tak to asi nebude úplně stačit, ne? To je fakt, kdybych to měl na 6 dní to volání. Přesně. A nižší částku nejde dobít. No, dobila bych vám za 400, protože by pak je i delší platnost toho kreditu, takže je to pro vás výhodnější. Jo, takhle. I vám přijde možná Tady nějaká by mi to SMS jako jako vydržel odměna ten za kredit. dobití. Teď máte platnost toho kreditu do dubna. Teďka vám se to prodlouží zase o dalšího půl roku. Tak já jsem měl tak já si dobil za ty 400. Jo, dobijete za 400 a nastavila jsem vám tam ten tarif, tu předpladenku, za 20 korun neomezené Jo, to volání. už můžu dát od teďka volat, už neomezeně. Ona přijde potvrzující SMS-ka, takže Jo. dejte tomu chviličku 20 minut a přijde vám. Ale Jo? ten telefon by se teda zastavil příští měsíc, taky si mi ho tam pohlídáte. Jo, určitě, jak říkám, oni budou skladem zase nějaký tlačítkový. To se tak právě když mi tak hlavně tu Nokia, uvidíte, tu tak tlačítkovou bych to, já nic jiného nechci, jenom tu Nokia. dobře, bude i ta Nokia. Jo, dobře, Jo, tak to jste tak hodná. jo.
Tak se mějte krásně. Vy taky Děkuji. mějte se, Naschledanou. nashledanou.